Tak zdarazili tady strojský a jedná z dalšího dílu naší série Overkill, tentokrát o epizody 25, kde se momentálně v nosi jsem si tady označil zase jsem si takhle ty tržmapy, takže jedna je tady a jedna je u toho Fordu někde tady, takže tam se musíme zajet. A začal se tady takhle nějaký, kde jsou nějaký jako noudy tady s uhlím a tady nitrát, že tam se taky budu chtít podívat teď momentálně, takže já tady momentálně dělám to, že kouknu tady, co máme na přepálení, tady ty dvoje slavný židle, tak, a nechám tady samozřejmě třeba něco jako vyrábět, takže nějaký asi jako iron, třeba stovku nechat, ať se to jako dělá, jo, to je asi nemoc dlouho, 15 minut, OK. A nechám tady udělat třeba nějaký ještě arrowheady, třeba 240. Tak, a my taky jsme potřebovali nějaký, ještě jsem se naučil olovo. A olovo, se podíváme, jako olovo je třeba tady jedno, ale to je takový jakože málo. Čepa mi tady les mravenec, co děláš prdel, ne? Jak jako mravenec? Jak tady tím prolezem mravenec nebo co? Další olovo, ty olovo má nevidím, tady jako vidím jaká jediný. Kladám sem, dáme tady jednička. Tak, ale máme akorát ráno, takže já to udělám jenom tak, že já bych to udělal takhle, že najdeme tady na Štefana a tržeme mapičku, to vykopem samozřejmě a pak se podíváme na ten kol, kolik jsme schopni vytěžit tou kamenou s sakírkou. Asi jako nebude to nic extra, asi jako slavný, hej, přejedeme do toho, počkej, nějak blbě. Protože samozřejmě, pokud ty HPčkový bulety budou jako fakt znát, jakože by měly být jako znát, tak potřebujeme, že jo, je nějak vyrábět, a že potřebujeme samozřejmě mít kol, potřebujeme mít olovo a potřebujeme mít nitrát. Takže můžeme dělat gunpowder v campfire normálně, nebo jak to je, takže to by bylo jako v pohodě, takže já se takhle vezmu, sorry, to takhle dáme, vidíme tady ty otravní stromy. Tak, teď by to mělo být jako jednoduchý, že uděláme prostě klasickou díru. Tak to jsme našli, já se jenom odemknout jako vždycky. Máme tady spousta prachu, další spousta prachu. No super, ale máme dokonce nějaký něco na výrobu. Já stačil momentálně nitrát s tím, že by nám nitrát uhly, takže si se jdeme na to uhlí se podívat schválně, kolik jsme to vytěžili. My jsme třeba vzali jako něco jako málo jenom, aby jsme jako udělali, já se podívám, jestli ten gunpowder, že si ho nemůžeme dělat i pomocí beakeru v tom campfireu, jakože taky nějak líp, nebo jestli budeme muset dělat jakože dva ku dvou, že to by se mi samozřejmě líbilo spíš to. Tady by někde mělo být uhlí tady asi, ale mám tady. Takže. Co máme z uhlí tady? No jako dá se to tím těžit, člověče, jako blbě. No i když jako na druhou stranu potěžím třeba 5000, co? Vlastně není tak moc, ne? Než 5000 vlastně ani jako nepotřebuju vlastně. Zbytečně přehnali, bude stačit třeba trojka. Já bych to ještě jako viděl, něco tam smysl. Kdyby jsme to udělali. Takhle, a sami si dáme na můj klasický žebřík. Dáme takhle, že to takhle rozšíříme, ať je ten žebřík hezky vidět. Takhle, tak. A je potřebujeme jít někam jako tady je to kamení, to nechci. Kamení taky chceme vlastně, no. Můžeme si musel asi nechat jenom nějaký koboli, když tady takhle těžíme. Tak je škoda si nechat třeba jako dvojku nechat vyrábět, že jo. Bude, to máme trojku, to je dobrý, a 18 000 expo, to není tak špatný. A se teď vzpomněl, že máme tady samozřejmě nějaký, nevzmeme, a máme tady, hele, já jsem se zatím
takhle jednu odměničku. Půjčíme si k němu, ať nám navalí. A zase koukněme, asi on má vlastně rovnou nějaký nový ten, že jo? Má restock, že jo? Aha. Partnering, počkej. Samozřejmě. Select you. Tu. To máme, triple mod, všechno je na hovno, takže vlastně, takže asi tohle. No počkej ještě, kámo, ještě máme jedno, tam mi máš dát co? Zase nějaký mody. Ne, počkej, se dává sem, že jo? Do prdele. Dík. Stealth boots, ok, hele, takhle, to máme, to nepotřebuju, to taky ne, takže ne, takhle, nebo takhle, tohle asi vezmu. Tak a zajímalo by mě, tady on nemá, že jo, minor or block damage, to taky jako není špat, bullshit, a nějaký nový zbraně má, mačety má, 300 tisíc, tak to je dobrý, no, tak to je vtip jak svině. A jinak v podstatě jako nic, no. High power jako má jako munici, ale jako by to stalo 3 000, to je pěkně drahý teda. You cheap son of a bitch. Držbu, a ty mi řekni, jestli nemáš náhodou něco tím směrem. To nabízí furt je ten úkol, cripple jeden. Co je ten fetch? To je jedno. Teď potřebujeme co? Teď bychom potřebovali jít. Olvo ne, takže potřebujeme ten nitrát. Oh, co to je, strnky? Jo, dobrý. Má stádo normálně, hele. Hovno. Tak, to má, no to bylo hodně dobrý. Ty vole, hodně dobrý. Jdeme na ten, já jsem se měl lek, ty vole, normálně, to by to mě napadlo. Se půjdou, vole, krektovi podívat srnky, ty vole. On šel určitě pro ty granule, vole, co on tam všechno prodává, je ty, tam cítili ty jabka, vole, a všechno tohle. Tak si pro to určitě šli, čověče. Tak ty teda najedeme semhle. Tak, počkej. Tady to zase nějak, počkej, tady to máme nějak moc. Tady jsou jako dobrý věci, jako je tohle, ale ty stromy zase, ošklivý. Ty prostě nechcem, no, jako. Ty pak bude medvěd a já ho neuvidím. To vás už nejde mít, to asi krka, čověče. Taky samozřejmě, no pošlám někam dopryč. Tak, tady jsou olova rovnou dvě, jo. Uděláme samozřejmě rovnou s tou exu další, takže se vezmeme tady ty nitrátek pěkně. Pěkný ten leather, zabijem zombíka. Magle mi dej, to je samozřejmě, nebo dolám. Dík. To jeden schematik. To jsme teda 3000 nitrátů taky, tak nějak. Ale diamant, ty vole. Hovno. Hele, a jeden stříbrnej. Nice. Tak, čekaj, potřebujeme to udělat takhle. To dáme všechno pryč. Hele, máme dvojku, tak to bude stačit, hele. Za začátek to bude akorát. Další stříbrnej, hele. Jo. Takže modify s bohem. Modify, hop. Muha. Cobblestone. Seeds. Tak to zatím stačí.
Tak, a teď co? Teď potřebujeme tady na tu olovo, zatím asi potřeba nebudeme, si myslím. A nějaký určitě máme, určitě nadropovali, si myslím normálně, takže já bych to viděl, že se jdeme tady k tomu Fordu. Tady možná ještě by museli jakože třeba vyčistit, co taky může stát. Ten Jack, ten Lumbermill. Jej, jasně. Jako pod ním. To je všechno v něm, ty vole, asi. Ne, není. To jsem si to označil, dobrý. Ten nebude muset nic vyčistit, tak je to cajk. Ale... jsou tady mini? Ty ne, čověč. Až pardon, nezastaví ti kriple. No, čau. To zní bug, dobrý. Nevadí, ale uděláme to takhle, takže začneme klasický těž, jak jsem to dělal předtím. Paráda, co máme truhle. Další 17 000, plus ta silveru, super, asi nějakých, poletě nějaký gunpowder dokonce, no vidíš, no super. No skvělý. No a teď my jsme tady, tak já bych zajel rovnou ještě k Jen. To není už tak jako daleko. Ale nějak to stočíme rovnou. Jako v terénní jízdu dáme. Třeba něco ještě takhle narazíme. No a než my zajedeme k tý Jen, jo. Já poberu takhle rovně. A koukneme. Jak to tam je teda jako rovný, jo. Že se vypadá teda fakt tam jako udělat ta báze, anebo ne, jo. No jako je tady spousta stromů, ale úplně jako fakt jako extrémně moc stromů. No tady to až rovný už jako je. Tady si myslím, že tady je to dobrý docela. Máme se čuník. Škoda ho tady nechat. To je strašně moc treše. Why? To je buš, to je polek. Normální medvěd, ty vole. Tady to docela jde jako no, tady by to nebylo jako špatný. Kouknu ještě jako takhle teda. Jo, tady by to asi jako šlo. Jo, asi jo. Asi jako dobrý no. Napíme tady hned takhle na cestičku teda. Rovnou k Jen najedeme. A elixírek akorát, no jasně. Meds, drugs, infected. To máš pěkně drahý holka. Co, jak to máš tady? Athletic Ranger, Nerd Boots, Raider Outfit. Paramer Seed Bonus, no takže jako tady, co dělá tohle? Crit Resist. Nemá holka. Co zbraně? Karka, no. 167 000. Moc pěkný. To máme 668 000, jo. To je ono. Tak to jako... Ty vole, 668 000. A máš spoustu stýlu, to já nevím, co by to stojí. 17 000 ten stýl, jo. Nechce se mi to za to dávat, upřímně. Ale ono je ty TM. My můžeme udělat totiž ten goldovej, skoro dva, 90 stýlu, no, tyhle to je v prdeli. Ty třeba, než udělám ten tvůj slavný quest, holka. To je asi úplně nejlepší, uděláme teď ten tvůj quest. Uvidíme, co všechno najdem. Jo, a po letu uvidíme. Hada, já vím, že to někde je, ano. Ten je taky to challenge, takže ten se taky bude hodit samozřejmě. A možná, že by tady, nejtady třeba Crack a Book je taky jako nějaký třeba tady v tom jako městečku. Můžeme se takhle podívat, takhle cestu až pojedeme, jestli tady nějaký není nic takovýho. Tady asi nějaký office, hele. No tady to je ten barák, který jsme udělali stokrát. Jasně. Tohle nevím, co za barák, každopádně jdeme si vzít tady ty maily. Umím. Neumím. Ale tady je v... Přímě, jo.
Nebo vždycky býval Darewolf. Je zase suplina. První se potom zajedeme. Takže jak to udělat takhle, já si nic nestylo, já jsem si takhle. Proxu narychlej. Nebo ne, no. To fetch, jo, takže fetch je, ale je tady ty úrovni. Vyprakovaný, tam leží. Jenom fetch. Knížky, neumíme ani jednu, nebo takhle. Normální knížky, že jo? A potom asi půjdeme do té garáže, tady budou zakempený už na těch vratech. Mám asi 800 brasů, jo. Tady normálka, debil. Tak, pohodičku. Tady je, hele. No, že už to máme v podstatě hotový, jo. To je tier 3 teda, no. Rálek. Jeden. Druhý, jasně. Tam je díra dokonce, ty vidíš, tam se ani nevšim. Mě pomalu přepadli. Knížečky, dík. Super, tady jaký knížečky, jo. Bordel. Ne. Hele. Divný skříně. Screamer, vole. What the hell? Radiátor. Je mi to něco říká, to je to takový ten... ten barák s těma minama. Tady ale vždycky bylo hodně, vole, potom. To není on, to jsem si asi splet. Je na kempí, že tady slyšet, že jo. Já jsem tady něco viděl, ale to jsem chtěl vzít a... já tady. Tak počkej, a teď jsem jako... To jsme odpálili policajta, ten neměl šajina. Tomu zavřeme, jo, takhle na chvíli. Ale schovaný zrovna knížečky. Ať tam je kempí, ale svině. On tam byl, hele, člověče. Padne, ne, asi. To je tak užvané, že mi to úplně vytáčí. U vás tam bylo také nahoře. Tam někdo je? Asi ne. Tak guma. Tak všechno, jo.
Teď to kvizení, jo. OK, nebudu se rozčilovat, jsem rád. Spousta knížek, super. Máme další knížky, no vynikající práce. Tak hele, a teď to máme jednoduchý. Takhle ne. Jdeme na suplinku. Suplinku si slezeme. Já nevím no, kolik to bude nejlepší. Tady možná takhle. Když to takhle vykouknem. Vytašená nějaký medvěd tady třeba takhle mě rozhle, tak a suplinka je tady někde tamhle 570 metrů, jo? OK. Hele ho, hejzla. Tam je další dýr, hele. Tak to vezmem. Tak, koleso a jdem. Tady plazí, o tady nebyl, no, ale had, no, tak to je jedno. Hledíme na hada. Další had, čověče. Jsme tady. Tak, co máme? Spousta bloků zase, no super, se nás to bude hodit. Že budeme stavit zase nějakou tu bejsku, že jo, někdy teď bychom mohli začít už jako. Takže si teď dojedeme zase zpátky teda pro tu odměnu od Jen. Měli jsme si jako možná trošku jako načrtnout tu bejsku, my jsme měli zkusit. Tak, holka. Steel, jasně. Neváš toho víc, čeče. Co za fetch tady 120 metrů? No jen udělali jen ten fetch, jakože bychom nechali jako udělali rychlovku a vysrali se nějaký ten main loot. Taky možná šlo. Musíme očkat, tam nějak doběhneme. Uvidíme teda, kde to taky bude samozřejmě. Taky hodně záleží. Super, to je tamhle. Tak to je jasný, tady bylo debilové. Myslím, že tady nebylo moc jako moc zajímavých věcí, tady jako nebylo. To byly nějaký ptáci podle mě nějaký někde. Tady. Budem tady ty, to bude samý dělník, mám pocit. Tak a tam bude sečel, tady vyleze jich hromada, jo, hm. Ty amo, jasně. Rozhořeli chtípku. Tak a tady měl být ten sečel. Dobrý. Tady na to, jdem pryč. Tak to byl třeba strašně rychlý úkol, no. Bylo to jako... To mi zabralo snadně hodinku, ne? Ty vole, děti mi to měli fakt nehodový. Tak, ale Jen. Co na to řekneš? Jsme tady už zpátky. Přesně. Máš pravdu. Perky ty. Jo. Tak, a ty teda... Jo, já si myslím, asi bych si vzal docela... Ale to je 17 000. Když si koupíme F8SOS za 1500. Použijem jí. Tak za kolik mi dáš, ten steel teď? To se vyplatilo. To mi dej a já ti klidně prodám a jako klidně ti dám. Kdybych to našel, tak bych ti to dal rovnou. Ty máš zpátky ještě tohle, nějaký cash, ale si vem rovnou. Tak, no vidíš, to je, jak to jde, že bude dokonce nějaký expo, dokonce nám narozili z toho. No, to asi, tak je to asi dobrý, ale takže kolik máme teda steelu? Ten steel, 70. Ty vole, to možná máme 90.
Proč tu tady ještě vezmeme takhle nějakou tu lampu? Pad, ano, kde se tady. Tak, takhle to tady. Jo, tady vlastně ten. Vy tady ještě jste, jo? Prostě jsem z tohohle, to není nic, jo? A z tohohle toho? To styl není, no, tak to je škoda. Marceli. What the fuck? No, nemůžu ještě káru tady, policejní. Necháme si potom vyrobit teda ten nejlepší mod. Ale budu teda jako váhat, jestli ho dám na Broxnu. Jakože asi ho dám na Broxnu, no asi dám na Broxnu. Tam to bude asi znám úplně nejvíc. Víš jo, nej mi to dej. Jo, něco tam bylo. Tak ještě tady máme nějaký, ještě znám takhle. Tak to taky máme nějaký styl. Nějaká lampa tady někde, tady další. Já chci takhle. Jeden styl, já až prdel, ne? Já to už myslím, že máme. Tak. Tak zajedeme teda se podívat, ještě jednou na to místo, kde jsme říkali, že by to šlo teda udělat, jo? Šlo teda tady, jo? Někde tady. Nevede nějak, ne, potom vede silnice. Jo, čumím do prdele a bourám akorát. Takže někde jako tady. Jo, tady by to bylo dobrý. Tady by to boustí, takže čekaj, jak vlastně se střelíme. Tady uděláme něco jako, jo, to je nějaký bush, takže tady je nějaký quick save point. A uděláme to jako barák budoucí base. No a já bych to chtěl dělat, takže my to budeme dělat nějakým podobným stylem, jako je tam to, takže my uděláme to, že my to začneme stavit, a úplně ještě nevím jak, ale chtěl bych udělat jako, že uděláme klasicky, že jako sloupy. Já mám takový jako ze 4 bloků, že udělám, tady to je, to je dost divný. Divná hora. No to je jedno. Udělal bych jakoby sloup. Jakože 4 jako kulatý. Takový šipy, já asi ukážu, až přijdeme, doufám, že teda najdu, že budu zase debila. Aby vlastně každý sloup měl jako 4 bloky, že jo, které oni by museli rozbít, že jo, aby to spadlo, že jo. No. Takže samozřejmě to bych chtěl jako udělat takhle pro začátek, že jo, než uděláme nějaký jako pořádný. Mě tak jako napadá, že jsme mohli zase vyrobit ještě nějaký kobl, ne? Já nevím teda, jak ten typek řídí a zároveň teda to, jo, a zároveň. Zároveň vyrábí kobl, ale se to funguje, nás to nezajímá. Já vlastně jdu vlastně úplně pořád jako rovně. Aspoň tady objíme kus mapy, třeba se tady budou nějaký dobrý místa pro wow. Jako pro těžbu. Jo, tady jsme vlastně těžili. Tady vlastně je někdy díra, abych se to mohl jako poznačit. Čekaj, to díra tady. Já tady udělám aspoň jako nějaký sloupečky, jo, protože nechceš tam spadnout jako na hodně při cestě, zvaný, že to vypadá, že jsem se přímo jel vlastně rovně k bázi rovnou. Tady, čekej, a tady co? Tady je olovo, to by tady posadat nebudem, to ještě těžit teda nechcem. Tam je medvěd, hele. Mě by jako zajímalo, jak funguje to amíčko, jo. Já teda vím, že je blbý, že mi vlastně nám někam zdrnout, jo, ale máme tady kolo, jo, takže tu máme nějak takhle, že maximálně nasedem na to kolo a zdrnem, jo. Takže já bych zkusil, možná, že chcípnem, jo. Až to neskusíš, tak nevíš, jako. A běž, aha. Já jsem byl skrčený. Ohoho. No.
SP nemám nic moc. Brockstone nás spíš jako zachránil, já jsem spíš byl dokonce debil, jsem byl skrčený. Tak jaký to má kurňa damage? Zkusím to na normálním zombíkovi, jo teda. To 50 damage jako do hlavy to má, no. Jako není to málo. Ale ta Broxna je lepší, no teda. Broxna byla lepší. Že s Maverem si poradí spíš Broxna, OK. Tam musí docela sypat na druhou stranu, ne? Čili šatníček jako přemýšlí. Já se to musím podívat. Teď přijedeme k domů, tak. Tak počkej, takže vydrž. Jasně. Ta Broxna má 40 damage krát 10, 400 jako na ránu. To je jako dost, no, plus nějaký modifier, já, že jo, takže... No počkej, ještě dáme ty modifier, no počkej. Já ještě než my samozřejmě půjdeme toto. Já tady to rovnou naházím všechno pryč. Ale máme i tyhle ty všechny, ty dobrý. Stealth, jasně. Co to dělá? Takže z noise and stamina penalties. Ale se nemůžem tam dát, jak to? Jo, medium a heavy, tak tam dáme tohle aspoň. Prdele. Co děláš, pardon, to je ten sráč tady máme, jo. No, tak to je jasný, to je prodat a to se naga naházíme zatím. A to je knížka. A teď počkej, a já jsem teď chtěl, jo, a teď se chci podívat, jestli tady, se vyrábí tady. Glue paint, ne, nevyrábí, tak kde se vyrábí gunpowder. Gunpowder je buď. To je jo, a nebo má v ruce, můžem dělat, jo. Takže když vyrábím 500. To bylo extrémně dlouho, nevadí. A já chci tady udělat ten TM jedničku. A on svítí, že ho můžu, jo, máme spousta stýlu. Ale sežrám to teda veškerý ten, veškerý scrap. Ale jako uděláme ho, no. Když jsme použili tolik stýlu na tam ty sračky. Uděláme a nacpu ho na brokovnici, ti říkám. Pojď. Pojď na brokovnici, vole. A zároveň já si tady vezmu také nějaký ty shapey, těch máme, to je dobrý, jako. Je spousta koblů, čověče, jako fakt dost. Jo, z toho něco možná postavíme, čověče. Já tady udělám ještě to, že já si vlezu sem a ty bloky vyhodím teda do prdele, protože oni jsou fakt na hovno. My se s ní prostě stakují ty zombíci, takže máme míň expu výsledku. A ještě jako riskujeme, že nám to v podstatě rozbijou, jo. Takže vlastně všechno na hovno. Tak počkej, a teď jo, tady je blok na hovno, teď ten dáme do prdele. A nahradíme ho klasickým tím blokem, stejně tak jako tyhle ty bloky. Tak musíme aspoň hlavně tuhle tu jednu řadu, a teď, čekej. Tady jasně, copy, shape, všechno. A takhle celý, ať víme, že to je takhle pěkně tady obsazený, a teď tady máme taky, že jo. Parádně, a já bych ještě možná udělal to, že... Jo, tak to je jasně. To je to chci. Na písek byla challenge, jo. Tak, to máme trošku jako vylepšený. A ještě jsem potřeboval, a ještě bych mohl udělat to, člověče. Tak a já bych sem nasázel ten slavnej, ten slavnej farm plot a dáme tam nějaký seedy, dáme tam kitky, dáme tam klidně kitky, ale takhle máme 20 vlastně a ještě můžeme nějaký 4 tam dát, takže třeba ty pičky. Tak. No zahytnul tyhle dokonce, jo. Musím se ještě poslední pár kliků potřebovat. Máme to nějaký... silní tyhle, to dáme do prdele. Tak. Sázím to takhle pěkně, anebo dělám to mačit do země. A já to mám takhle. Jo a ještě sázím to a ukážeme si ten blok, který mám jako na mysli.
Takže. Jo, ten blok. Takže ten blok. Já jsem myslel něco takového, že bych udělal. Bude asi jako. Tady ne. Tak, a teď to najdi. Že bych tam udělal. Jako jo, ale nepotřebujeme 3 metrovej. Já chci jako vyloženě. Tak to úplně taky nechci, já jsem chtěl jako víc, to je ono se. Takhle, jo. Takhle, tak udělat sloup. Jeden sloup, druhý sloup, nebo takhle, prostě ty sloupy, že by byly udělaný jakože takhle. To je divná, ty krásno, to je vůbec, hele, čo, to je vůbec nic. Teď ho zebrat ty auta, veď? Já nevím, že jsem to udělal, debil. No nic, nevadí. Byl jsem na střechu pro naší vlhodárnou vodu, kterou jsem, já jsem nekoupil ty mody, ale do toho. A že je prodávali. Nevadí, ale to zahájíme potom, ty věci. Takže, to máme hotový, jasně. Jo, my se teď dělají teda ty, ten gunpowder. A teď, já budu potřebovat teda. Jaký máme shotgun ammo? Máme shotgun, nevím co to, enchanted, jo. To jako znamená, vole. Box of shotgun, ještě nemáme, jo. Enchanted, jo. Mě to docela zajímalo, ať se to... Co stojí ten workbench? Nic. Mám si ještě jeden workbench, protože ty si to mě docela krachy. A zajímavé to je ty enchanted, čověče. Že jako, on těch, jich teď těch jako moc není. A teď si potom, když to ještě uděláme, tak to dáme sem a dáme to místo asi tohle sráče. Asi jo, to asi nic nedělá v podstatě. Máme 45 tisíc. Jako taky není špatný, jako. Jo, možná taky prodáte ty time charge. Pipe bomby pomalu, super k hovnu. Protože mám těch nábojů, ty vole, to je taky za hodně, ty vole. My jsme jako, jako byla nouze, můžeme taky jako klidně prodat tyhle ty. Kámo, 20 tisíc. OK. A bullet casing to máme jako hodně, no. To nacházíme v těch různých asi těch treasure mapách, že jo. Jo, to, a tady co? Tady se nedělá nic a přitom tady máme, hele. Iron bar se tady dají craftit, co ještě můžeme dělat? Semen nám je prplatnej, crucible, no. To jsme v hajzlu. Ani nevím, se můžu prodávat, jestli jsem to nezrušil, ale asi ne, člověče, myslím, že to mají můžou prodávat ten crucible, to se bude jako drahý. Že jako je zmožný, že si ho budeme výsledku ještě kupovat, koukneme ty knížky ještě, ale. 11, jo. Dívej, kolik potřebu? 24 pořád, jo, tak to nic. Ale. Že tak 20, že ještě tak 9, a to nemám. Škoda. Nepřibyla ani jedna bedna, ani jedna ptá do assault rifle. Hodně vehiklu máme, no, nějaký medikál, jako ne, jsme nějak moc jako nelootili ten den. No a máme 26, já bych, ten další, bych chtěl, co se tady bouchaj. Zase něco rozbili. Tak se mě podívat. Headshot. To bylo dřevo. Tohle. Kolik máme těch, expů? Pointů, máme 8. Já to mám asi risknu, a to, hele, další zase. Vole. Tady furt má poslední dobou. Máme jelen. A tam jsou zombíci. Hele, dáme si noční boj. Ne. Tohle jo. Já jsem lempl, to možný.
Jo, mě vůbec neví. Že udělám žádný zvuk, člověče. Jinak jsem chtěl říct, že jako jinak ten medvěd. Jako docela asi sype, musím říct. Je ta mrtvola. Až pardon, tady nabitý zrovna. Padá z masa. Jak jsme to vlastně s nima... Jsem docela jako polovil docela hromadu, ne? 18, jo. Tak moc znám těch rabitů, tyho, to si až prdel, ne? Myslím, že se to zabije pořádně. Pomu víc medvědů jak zajíců, to je to možný vůbec. Máme žádný, to jasně, no. Kojota, no, jasně, no, to je vadí, no, tam se potom přijde. A mám workbench, jasně, a na workbenchi, tak musím dát někam jinam, ten dáme třeba... Tohle možná by se tak ještě, no jo, ale to je pěkný. A tady zkusíme, mě zajímá ten enchanted, teda, to amíčko. To je polyméry, a těch budeme mít tady vždycky jako hodně, po tom, co budeme všechno jako rozebírat, jo. Tak počkej, ale jaký je rozdíl, to má... Jo, to má dobrý effective range. To se taky dá dělat box toho. Protože ne, čověče. Nevadí. Asi to hodně gambavdru teda jako no. Víme stovku, jsme rádi. Má teda 100 damage. Má teda 41, no to jako rozdíl teda no. 48 no. To je přesně poloviční no. 7 minut, no tak to se roví až možná do dalšího dílu. Ok, tak já to amo tady jak nechám. Bych věděl jako, že jako není vůbec špatný. A hodíme se teda potom v dalším díle, no. Takže já to takhle tady samozřejmě hodím všechno pryč. A zní se mějte fajn a teda čus.